Ano, jak jste mohli poznat z názvu, je tady druhý díl z challenge a čím máme být vlastně mírumilovný, což mi napsal fanoušek. A na minulé video z prvního dílu vlastně z tady téhle série jste dali neskutečně hodně lajků, zároveň mi narostlo několik nových fanoušků, čehož moc jako děkuji, a taky hodně zhlédnutí. A napadlo mi udělat druhý díl, protože se nám v prvním dílu nepodařilo vyhrát. A jo, já si myslím, že jsem dokonce teďkom lépe připravený, mám lepší náladu, takže to nebude jak minule. A jo, pojďme se vrhnout do hry. Takže jo, my už se nacházíme ve hře a padl bych, hele, třeba někde sem a udělal bych zase mírumilovnou benzínku. A jo, dal jsem si i tematický skin, neboli vánoční skin, protože každý se těší na Vánoce a Vánoce už vlastně klepou na dveře, čehož se každý, i když už vám je 5 let nebo už jste dospělí, tak se rozhodně na ty Vánoce těšíte, ať už se přežerete more sladkostma od Mikuláše, co vám ještě zbyly, nebo prostě si zmíníte tam cukroví, nebo co mamka nebo babička napekla, nebo prostě se těšíte jenom na dárky, což se těší asi většina dětí. A jo, pojďme na benzínku. Tak tady necháme ceny benzínu, myslím si, že jsou celkem jako a i dobrý, ale je to nějak 25 korun, možná něco přes. Lepší než u nás v Česku, teda co. OK, nedaleko nás se střílí, takže já doufám, že pochopí, že stavíme mírumilovnou benzínku a přijdou se k nám popřípadě natankovat nebo si něco vzít z naší velice velké nabídky, což jsou 5 bandáží. Velice velká nabídka, hele. A po nás někdo střílí, hochu. Au. Kámo, a jako, ty seš teda. Takže jo, my si padneme do Ruined Reels, jestli se nepletu. A zapamatovala jsem si to jméno správně, kde si rychle dostaneme domeček třeba tady, anebo prostě budeme jako hodní hráči někde stát, smalovat srdíčka, emotovat. A vypadá s náma, jo, jeden hráč. Ok, máme i nějaké věci. A my si tady vystavíme takový baráček. O, tady je první hráč, kámo. Tady. Musíme to není moc. A co si jako myslíš ty? Si myslím, že cíl pro tuto sérii bude vůbec se s někým skamarádit. Nafarmíme si tam surky a postavíme srdíčko, okay. Což bylo jinak v prvním díle a sejmuli mě s tou srdíčka, takže jo. OK, my jsme dopadli a jdu se natěžit tady naše suroviny, které budeme používat na náš velice dobrý plán. Stavím tady rychle srdíčko. OK lidi, jak vidíte, máme 18 hápek, což si úplně není nejlepší, ale myslím si, že srdíčko je dobré, hlavně jako jsme ho dostavili teď. Nám jde hráč? Hele, lidi, prosím, buď hodnej, prosím. Jo, lidi, jo, kámo, nice! Jo lidi, máme tady hráče hodného, to se nestalo. Ahoj. Pojďme tančit. Yes, lidi. Tak to
se nestalo. Ne! Ne. Takže jo, já doufám, že se vám druhý díl ze série Jsou Fortnite hráči hodně líbil a ukázali jsme si, že jsou tady i ti, kteří vám zaemotujou, a i když jste chtěli být absolutně hodní. A našli se i tady ti, kteří reálně pochopili, že to je srdíčko a zpřátelili se s váma, což je za mě jako extrémně dobrý. Ale jo, rozhodně tady zanechte like, užijte si Vánoce a zatím zdarec.